Jiří Hovorka a jako jeho spolujezdec je Kamil Hovorka. Jiří Hovorka je bez pochyby jedním z překvapení startovní listiny ústopecké soutěže, protože když se řekne Jiří Hovorka, vždycky se ozval favorit. Jirka ho musí poslouchat, tomu dělá dobře. A tato posádka je velmi usměvavá a doufám, že i úsměv na tváři, který mají tady teď na startu, jim nebude chybět zítra odpoledne. Chci... Yeah.
Konec. Co to dáváš, že to je? No. Ne proto.